touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Alice Adorous Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Edici. Ahoj, já jsem Kstaro, vás u dalšího videjka z této relativně nových série, jak na devítky. A dneska se teda podíváme na další Tech 3 devítku, která nám tak nějak uh, vychází. Já jsem započal tady tu sérii lightama, už jsem to říkal uh, v tom videjku s Vickersem i s tím čínským VZem. Doděláme si teďka devítkový lighty a pak se vrhneme na uh, další třídy tanků. No a samozřejmě mezi devítkový lighty patří i devítkový baťák, který ho teďka hraju na streamu. A teda upřímně je to zatím nejhorší devítka z těch, z těch devítek, který jsem prostě hrál teďka za poslední dobu. E, ten tank nemá v podstatě nic a hlavně má velmi, velmi jako špatný dílo. To dělo, ten stroj stojí a padá na tom děle. E, hnedka si řekneme nějak, jako nějaký detaily k tomu, ale e, největší problém tady toho děla nebo tady toho stroje obecně je jeho penetrace. Protože i s kalibrovkama uh, máte velmi, velmi malou pene. Uh, 244 AP, což není zase tak strašný, ale 276 gold. Což je opravdu málo. Uh, I ho proti hodně devítkám máte problém. Některé devítky fakt jako frontálně nemáte šanci probít. Plus k tomu máte velmi špatný dělo, i co se týče chování. Máte dlouhý aim time, máte špatnou přesnost. To dělo se hodně rozměřuje za pohybu. A celkově ten stroj prostě není damage dealer. A což taky potrhujou uh, třeba moje staty, který na tom stroji mám. C mám tam za 40 bitev, uh, mám tam za 41 bitev něco přes 2500 average. Což v porovnání třeba s jinýma devítkama, který jsem hrál teďka v poslední době, uh, je výrazně míň. Takže uh, to možná trošku svědčí o tom, jak je tenhle ten stroj, řekněme, neschopnej uh, dávat damage porovnání s uh, ostatníma devítkovými lightama, uh, objekt 84 jednoznačně lepší. Um, čínský, čínský light jednoznačně lepší. Pickers to nejde ani porovnávat. Uh, ještě tady nemám devítkovou raketu, kterou, uh, na kterou se vrhneme potom, teda potom objektovi. Aha, za mě devítková raketa není taky úplně jako jeden z nejlepších tanků na svém týru. A... ale tam ještě nemám to porovnání, devítkou raketu jsem opravdu hodně dlouho nehrál. Já jsem měl s devítkovým batem pro vás už dvě opravdu hezké bitvy, které jsem vám chtěl ukázat na videjko. Použil, co se nestalo, stalo se to, že byl dneska o půlnoci, nebo prostě někdy dneska v noci, tak byl mikropeč pro iOS. To znamená, že já jsem o oba tady ty replay přišel, což je mega škoda, Protože jeden z nich byl fakt asi 2v4 nebo 2v5 carry uh, bitva na Malinovce, uh, kde jsem s Četařem fakt jsme jako potahli jako prase. A pak jsem měl ještě jednu hru, která nebyla tak zajímavá damageově, ale byl tam celkem hodně zajímavý jedna v 2 kláč na konci. Aspoň kvůli tomu endingu jsem vám chtěl uh, tady tu bitvu ukázat. Bohužel nemám teda ani jednu, uh, z který jsem měl, tudíž si ukážeme s tím devítkovým batem pouze jednu hru. A to tady tu hru na Heladě, která se mi povedla na dnešním streamu. Nebudou to teda dva replay, ale mm, já ten stroj už moc nechci dál hrát, protože za prvý není moc dobrý, za druhý evidentně nebaví lidi, protože na streame s devítkovým batem prostě mám. Pak jako, nebaví vás ten tank, nebaví vás streame s ním. Takže tenhle ten stroj opustíme a vrhneme se taky na něco jiného. Uh, jenom k vybavení tady toho stroje, uh, mám tam kalibrovky, mám tam EGLED, uh, vertstab, vylepšený moduly HP, opravy, toolbox, uh, akcelerátor a rychlejší cooldown. Samozřejmě tenhle ten stroj disponuje uh, opes potřebákem na interclip, uh, disponuje vložkou, takže pravděpodobně takovýhle setupy bych já doporučil. Co je celkem zajímavý a vtipný je stokový dílo u tady toho stroje, protože stokový dílo má čtyři dány v klipu, je to 90, 4x225 alfa, ale z nějakého důvodu máte o dost lepší aim time a máte hýty jako goldovou munici, to znamená s kalibrovkama máte skoro 300 pene e, na hýtu. Máte i lepší pene na hajčkách. E, to znamená, že to stokový dílo je v určitých ohledech lepší, Hlavně máte dvě vteřiny interklip a interklip srandu, to znamená, že pokud zapnete interklip srandu, tak se váš interklip sníží na 1,4, což je rychlejší interklip o jednu uh, desetinu než u TVP. A to dělo je zábavný, dokud jste v osmičkách, jakmile jste jak uh, v desítkách, tak už to taková sranda není, protože jo, je sice celkem mým mít tu čtyřranku, ale uh, vy když třeba neprobijete nebo střílíte goldy, tak... Ta s, rolujete prostě hrozně málo A ten damage output na tom vysokým týru Těch 225 v průměru Prostě nestačí Hrál jsem čtyři ranku na tom batovi Pár bitev potkal jsem uh, Desítkový FVBčko s reaktivním armorem A dával jsem mu za 170 Což jako není určitě vončo Co chcete Takže můžete si tu uh, čty, S takovou 4 ranku zkusit Ale rozhodně to jako nějak není dělo Který bych doporučil A rozhodně bych teda hrál s tou 3 rankou Dáme ten replay. Uh, je to replay z hlady, bohužel uh, skrze okolnosti, které nastaly, tak mě trošku mrzí, že se podíváme zrovna na tuhle bitvu. Protože za prvý to nebude mko, uh, za druhý tam ten ending bude takovej, no, jakoby, sám jsem na streamu říkal, i když jsem tu bitvu dokončoval, že tohle nemůžu dát do videa, to je prostě voničem. Ale uh, už jsem nechtěl, abyste na uh, další videjka z této série čekali nějak moc dlouho. Takže hol to zvládnem, přežijem to tady jenom s letou bitvou a uh, další tank už bude nějak jako doufám. No ve videjku o dalším tanku bude už nějakým způsobem víc ukázaný ten gameplay. Takže je to na heladě, v naprosto skvělý matchmakingu, uh, v osmičkách jenom dvě devítky na každý straně. Uh, já, já jsem se rozhodl doprava, uh, take tady tu pozičku u toho kamene na midu, protože přesně uh, vy můžete mít nástřel těch heaven, což se taky přesně stalo. No, a hnedka jsem tam jednu ránu neprobil a druhou netrefil. Takže z prvního klipu mám jenom jednu ze tří. A řekněme, že to není zas tak nic jako vzácného s tím devítkovým batem mít takhle špatnou efektivitu. A to dělo toho bata exceluje na blížší vzdálenosti. Na velký vzdálenosti fakt vás to dokáže strašně potrolit, je to strašně frustrující. Takže tady zapínám interklip, vidím pět čtyřku dozad, dávám jednu ránu, druhou ránu. Bohužel tu třetí ránu jsem si nezamířil pořádně. A takže moje chyba pravděpodobně, kdybych si tu ránu doměřil pořádně, tak by to mohla být rána nebo killshot, ale neudělal jsem tak, moje chyba nevadí. No a tak já teďka jsem pořád full HP, teď mám přebytý zásobník. Koukám na score, bitva je 0-2, už nám zařvali vlevo dvě osmičkové heviny, nebo respektive jedna hevina, jedna T49. No a tady najíždí T54, najíždí bokem, vůbec se mě nevšímá, já to využívám, abych jí dal jednu ránu. Tady naštěstí naše to dopíná to toho AMX Defendera, a já jsem si dal nabíjet zásobník, já jsem si dal nabíjet zásobník a řekl jsem si OK, tak uh, vidím tu levou stranu, ty hviny nás trošku pušou na bázi, možná by nebylo úplně špatný jim pomoct, takže uh, já tady najíždím, dopínám uh, proto naše do toho šárka, ať nemusí vejstit svoji ránu v zásobníku s dlouhým reloadem na 100 damage kill, no a tady jedna rána do Emila a druhý hečko do Emila, takže uh, ještě nějaký fajnový demič navíc. A uh, ten typ 57, mě, z, nevím jak se mu to povedlo, ale netrefil toho Emila. Na Češ je teďka vyřešený flank, uh, protože to kontra ho doplo, a zbývají teda tři tanky, zbývá uh, akce X, zbývá ta čtyřka a zbývá Škodovka, která celou bitvu zatím nesvítila. Což může znamenat jenom dvě věci: buď celkem úcty hodně kempí, anebo je AFK. A uh, za chvilku uvidíte, který z těchto těch scénářů nastal. Takže tady klip zafrí do, do té akce X. Musím teda uznat, že když teda jste schopni proměnit celý ten klip, tak je to da, je to 930 v průměru. Takže uh, pokud jste schopní ty rány proměňovat, tak tam ten damage dokáže skákat celkem rychle. Problém je proměňovat ty rány. Uh, takže já mám tady 2 kg, 3700 damage. No a koho tady nenajdu? Tady ta rána prostě. Tady ta rána, jako jo, měl jsem si zastavit zamířit na druhou stranu, drtivá většina tanků by tady to trefila prostě, ale ne, baťák musí být speciální, takže bohužel krteček do uh, Škodovky, dávám mu teda jenom jednu, mám 4k damage a teďka si jenom říkám, no já prostě chci přebít, já chci ten jeden klip ještě, prosím, můžu mít ještě ten jeden klip. Načež na mě najíždíte 5 čtyřka, a já už mám teda skoro noby to a samozřejmě tady jsem chtěl damage, jako přiznám se, ta bitva byla vyhrána tak jako tak. Takže si tady dám radši klip ještě do té škodovky, mám vykřičníček, který teda bohužel nepadl. Uh, takže další klip 4946 damage. A to je to, o čem jsem mluvil, že jsem vám tu bitvu ani pořádně nechtěl ukazovat, protože jsem tam prostě na konci sfarmil zásobník do v tanku. Zásobníka půl, de facto. Což, jako, mm, mm, není Není to, co bych vám tady chtěl úplně prezentovat. Na druhou stranu, a tady ten stroj pro mě byl fakt jako celkem očistec a jsem rád, že ho máme uh, za sebou. A uh, můžeme se vrnout jako na nějaký zajímavější stroj, který budou vás i mě snad uh, trošku víc bavit. Tomu stroji uh, je to asi řekl bych... Já nevím, jestli říkat tře nějaký, nějaký takový ten narrativ nejhorší tank z liné, nebo tak, to ne... Spíš uh, vás po té devítce čeká hrozný vysvobození v podobě toho desítkového baťáka. Protože desítkový bat má mnohem lepší dělo, má výrazně lepší reload uh, a je to prostě příjemnější tank na hraní. Bylo to teda, uh, nebylo to MK, ale byla to první třída, high caliber neslech, teda 5k damage, 400 assist, bylo to nějakých 350 uh, base expu Což mě malinko překvapilo, že to nebylo M, ale chyba tam ještě nějaký kill, nějaký damage. To M mi uteklo podle mě fakt jako malinký kousíček. Takže tohle by byl gameplay devítkovýho bata a samozřejmě v této sérii vždycky na konci každého videa zařazujeme daný tank do tier listu, který jsem vytvořil. No a devítkový baťák, který je tady. Já... Hmm. hodně jsem přemýšlel, jestli B nebo C tier. Ale já si skoro i fakt myslím, že C týr. Uh, uvidíme, jak se mi bude hrát devítková raketa, ale asi z, minimálně z toho, co jsem zatím hrál, tak devítkový Bat je nejhorší devítkový Light, který jsem zatím hrál uh, teďka v poslední době. Um, do komentářů mi napište, jestli se mnou souhlasíte nebo ne. Na druhou stranu je to můj, můj subjektivní názor na to, jak se mi s těma tankama hrálo. Myslím si, že můj názor dokáže do jistý míry reflektovat to, jestli je ten stroj dobrý na hraní nebo ne. Minimálně podle výsledků se mi s tím batem prostě nedařilo a nemá takový damage potenciál, jako právě třeba jiný devítky, který jsme už tady v této sérii měli. Takže za, za mě teda C tier a velký, velký zklamání tady ten devítkový baťák. A příští stroj bude Objekt 84, který je hned tady. Uh, Teď ho budu začínat hrát na streamu, takže pokud byste chtěli vidět uh, live uh, gameplay, právě další devítky do série, tak určitě doražte na streamy. Uh, snažím se streamovat každý den, uh, snažím se streamovat ve večerních hodinách kvůli tomu, že vás, vás z, víc z vás má čas mě chytnout live, uh, takže. Pokud nebudete mít někdy večer co dělat, tak čekněte mu YouTube, jestli tam náhodou není nějaký streamer. Ztrác vám a pokecám, počilujem uh, a ukážu vám snad aspoň trošku reprezentativní gameplay. Takže tak, uh, toliko k devítkovýmu batovi, uh, snad se vám video aspoň trošku líbilo, uh, doufám, že jsem neurazil nikoho v oblíbený tank. Uh, pokud jo, tak se omlouvám, ale je to opravdu můj subjektivní názor, to, že mě se nějaký tank, uh, to, že mě se s nějakým tankem nedařilo, nebo mě nebaví, nemusí nutně reflektovat, že nikdo takovej není. Samozřejmě, pokud vás baví devítkovej bad hrajte si ho, Je pokud, po, pokud vás to baví, jedině dobře pro vás. A já mezi takovýhle lidi nepatřím. Takže vidíme se u uh, příštího videa na objekta 84 a zatím se mějte moc pěkně. Uh, Uvidíme se příště. Zatím, ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.